já jsem paní Vášnivá a za chvíli se dozvíme, kam nás produkce dneska pošle. Ale ještě než se tak stane, tak pokud se vám náš kanál líbí, budeme rádi, když nám dáte like, přihlásíte odběr a napíšete nám něco hezkýho do komentářů. Obálka dorazila a dnešní úkol zní Bistro Le Camille Praha a je to test. A tak jsme na místě, Bistro Le Camille, a půjdu dovnitř. A už jsem uvnitř v Bistru Le Camille. Rovnou si vyberu teda, co si dám. Určitě bych ochutnala slávky na víně po bretaňsku s hranolkama, takže 265 korun plus 55 za hranolky. Potom zkusím slávky po asijsku za 280 a jako přílohu salát. Potom pastu carbonara s lanýžovým olejem za 225. A určitě taky šafránový risotto s tygřími krevetami a slávkami za 275 korun. A nakonec bych ochutnala ze sekce tapas pro dvě osoby, a to je teda selekce italských salámů a sýrů, marinovaný olivy, fíková marmeláda, nakládaný papriky s tuňákovou pěnou, arančíny, tapenáda a grissini za 325 korun. A jak můžete vidět, tak je tady nabídka i snídaní anebo obědu od 11 do 18 do vyprodání. Můžete si vybrat široký nabídky vín, koktejlů anebo studených nápojů, včetně potom koukám i milkshakeů. A ještě koukám, že tady mají spoustu různých desertů, tak určitě jako sladkou tečku si tady něco z toho vyberu taky. Jako první jsem si objednala carbonara s lanýžovým olejem. Jak můžete slyšet, tak pravděpodobně moje lanýžové období stále pokračuje a trvá. Je to zase na krásným talíři bílým, je ještě teplej, protože se zdá dost velká, přestože se to někomu třeba nemusí zdát, ale oni ty carbonara jsou dost hutný docela. Ty těstoviny vypadají, že jsou domácí. Vidím tam, že tam je hodně pepře. V klasických carbonara by měly být guanciale, že jo? Tady nevím úplně, co to je, ale uvidíme. Parmezán samozřejmě, žloutek. A já carbonara miluju, tak já už se do ní pustím. Musím říct, že těstoviny jsou 100% al dente. Jsou suprově okořeněný. Jak můžete vidět, tak toho pepře je tam docela dost, ale je to tak, jak by to asi mělo být, nějak mi to nevadí. Ještě musím říct, že to je taková krásná krémová konzistence. Právě ten žloutek s těma těstovinama. Ty těstoviny, jak jsem říkala už předtím, že vypadají domácky, tak když jsem potom ochutnala, tak si přesně myslím, že to tak je, 100%. A ještě teda tady buď k tomu guanciale, anebo k té slanině, úplně nejsem jako schopná poznat, co z toho to je, ale chutná to skvěle, fakt krásně křupavý, a samozřejmě parmezán. Za mě jako super, já prostě když přejdu do Itálie, tak si dávám vždycky carbonáru. Nemám asi k tomu skoro absolutně co vytknout. A hodnocení za mě teda bude 9 z 10. A teďka druhý jídlo. Tady mám před sebou šafránový risotto s tygřími krevetami a slávkami. Cena je 275 korun. A jinak kromě toho tady vidím, že je tady ještě i citron, klíčky. Je to posypaný parmezánem. Vypadá to jako moc hezky. Takový to klasický italský krémový risotto. A já ochutnám. Musím říct, že ta chuť je krásně krémová. Je tam hodně výrazná ochuť bílého vína. To opravdu, když jsem to hned ochutnala, tak jsem ho tam okamžitě cítila. Jinak můžete vidět, tak jsou tady kousíčky šafránu, rýže al dente. Je samozřejmě správně krémový. Já se pustím do těch tygřích krevet. Ty jsou úplně krásně měkoučky, úplně se rozplývají na jazyku, to taky úplně ne vždycky tak je. Nebo teď jsem měla naposledy taky a úplně to takhle nebylo. Jsou super. Ještě teda ochutnám tu slávku. K těm slávkám, teď jak jsem ochutnala, tak určitě oceňuju to, že jak můžete vidět, tak jsou krásně čistý. Což taky není třeba vždycky úplně standard. Když si tomu přivoním, tak úplně cítím, že jsou opravdu čerství. Cítím tam takovou tu vůni toho moře.
A úplně si představuju, že jsem prostě, nevím, někde ve Francii, na pobřeží nebo tak. A chutnej fakt čerstvě, ještě si to pokapu citrónem. Super, zase ten citrón tomu dodává trošičku jinačí chuť. A musím říct, že jak bez toho citrónu, tak i s tím citrónem to chutná opravdu dobře. Jsem fakt spokojená. Já ještě zkusím všechno dohromady společně s tou krevetou. Jako já jsem fakt nadšená. Druhý jídlo a chutná úplně stejně skvěle, jak to první. Možná ještě o krapet víc. Fakt jsem spokojená úplně s každým komponentem tady na tomhle talíři. A jako klidně bych dala 10, ale budeme ochutnávat ještě další. Tak dám třeba 9,5. A mám tady první slávky po bretaňsku na víně. A zase tady mám k tomu citrón, abych si to pokapala, k tomu hranolky. A dostala jsem tady i vodu s citrónem, aby mě krásně vonily ruce. A potom tady nádobu na prázdný slávky, na prázdný mušle. Pustím se do toho. Vypadá to hezky. Cítím tam to bílý víno. Celkem hodně. Jinak zase chutnají čerstvě. Klasická chuť prostě slávek. Ještě ochutnám hranolky. To jsou taky bezvadný. Stejkový hranolky, pěkně tam cítit ta bramborová chuť. Nejsou nějak slaný. Prostě klasická kombinace francouzská, jak jsem byla ve Francii, tak takhle se to tam přesně podává s hranolkama. Takže velice autentický. Zrovna jsem tady narazila na jednu uzavřenou povaření, a tak jenom třeba ne všichni úplně vědí, že pokud se ta slávka neotevře povaření, tak se vyhazuje. A taky pokud se otevře před vařením, tak se vyhazuje taky. Takže určitě to nejeste. Když si tomu přivoním, tak cítím zase prostě moře a cítím ten vývar toho vína s tou zeleninou. Je tady cibule, je tady nějaká petrželka, samozřejmě ten citrón. Zase taková fakt jako ještě víc výraznější chuť, když si to takhle namočíte samozřejmě do toho vývaru. Ty zeleniny toho vína, bezvadný. A teď teda ještě zkusím slávky po asijsku. Takže tyhle ty po bretaňsku odložím a vezmu si tyto a dám pryč teda hranolky a vezmu si salát. Tady zase můžete vidět, je tady limetka, je tady koriandr, nějaký vývar samozřejmě. Je tam zase opravdu velmi výrazná ta chuť toho koriandru a cítím tam asi kokosový mlíko nebo kokos. Voní to opravdu jako Asie, no. Ochutnám teda. Tyhle jsou teda podstatně výraznější, ta chuť. Je tam opravdu hodně cítit ta intenzivní chuť toho kokosového mlíka. Ten koriandr, prostě obecně taková chuť Asie, bych řekla. Já si to pokapu ještě tou limetkou. Asi si to rovnou ještě namočím do toho vývaru, aby ta chuť byla ještě zase výraznější. No, tak jak jsem říkala, je to rozhodně úplně jináčí chuť oproti těm bretaňským. Tyhle jsou opravdu velice, nebo víc chuťově výrazný. Za mě osobně asi bych spíš dávala přednost právě té Bretani, ale tady v produkci se nám různí názory, někomu víc chutnají tady ty asijský, někomu ty francouzský, bretaňský. Takže možná budete muset přijít sami a ochutnat, která ta varianta je pro vás zajímavější, která vám chutná víc. Každopádně jsem si k tomu objednala tady salát, kde teda zase rukola, je tu řetkvička, je tu rajče, je tu nějaký salát, okurka. Chutnám. Krásně svěží, čerstvý. Je vidět, že ta zelenina je fakt čerstvá. Je to krásné osvěžení k těm mušlím. Teďka jsem teda kousla ještě mimo jiné do pepře, můžete se tady podívat. Pak je to docela velký kus pepře. A kromě toho je tam sůl, je tam nějaký olej. Působí to na mě velmi, velmi čerstvě a je to dobrá kombinace právě s těma slávkama. A mám tu teda oba dva druhy těch slávek. Tady ty po bretaňsku s vínem, tady po asijsku s kokosovým mlíkem a s koriandrem. Tady ty francouzský stojí 265 korun, ty po asijsku 280 korun. Cena si nemyslím, že je nějak přemrštěná vzhledem k tomu, že jsou opravdu čerství. Oboje chutná jako velice, velice chutně.
jak jsem říkala, já bych teda preferovala spíš ty po bretaňsku. Tyhle ty jsou na mě takový možná až moc výrazný a hodnotím teda slávky. Tady ty bretaňský opravdu už nevím, jako co by se tam dalo zlepšit. Tady dávám 10 a tady slávky po asijsku jenom právě kvůli těm důvodům, které už jsem zmínila předtím, tak 9,5, ale taky naprosto výborný. A poslední pokrm, který jsem si objednala teda ještě před tou sladkou tečkou, pokud ještě budu mít volno v břichu, tak tady mám tapas pro dvě osoby. Cena je teda 325 korun a jsou teda tady grissini, což jsou ty typický italský tyčinky, potom je tady selekce italských salámů a sýrů, jak můžete vidět, jich tady několik. Potom jsou tady marinované olivy, nakládané papriky s tuňákovou pěnou, tady fíková marmeláda a potom tady ty koule, tak arančíny. A samozřejmě klíčky ještě taky a tady dvě jahody. Myslím, že to vypadá naprosto krásně. Už k tomu snad chybí jenom lahvinka vína. A myslím, že by to byl krásný romantický večer pro dvě osoby. Já si to teda užiju sama, ale myslím, že to mi vůbec nebude nějak vadit. Mám prostě ráda ty italský salámy, no. Ještě teda pršu to ochutnám tady. Mňam. Těm salámům určitě bych řekla, že vypadá to, že jsou čerstvě nakrájený. Určitě nejsou právě teďka vytažený z ledničky, takže mají takovou už pokojovou teplotu, přesně tak, jak by to mělo být, že jo? Protože ta chuť je potom intenzivnější. A řekla bych k ním asi, že to na mě působí velice autenticky, tak jako kdybych prostě byla v Itálii. Prostě autentická chuť italských salámů. Tak a teď vyzkouším arančíny, což je sicilská specialita. Je to smažená rýže s něčím. Uvidím, co na mě bude uvnitř čekat. Jenom teďka tady vidím, že jsou to i kousky kukuřice. Tak ochutnám. Chutná to jako takový zeleninový risotto v kuličce. Úplně to, jo. Je tam taková zeleninová chuť. Je tam ta kukuřice, je tam hrášek, myslím, že mrkev, tady nějaká petrželka. Zeleninový risotto, abyste si to mohli vzít prostě sebou, abyste to nemuseli jíst v bistru nebo v restauraci. Teďka ochutnám ty italský sýry. Mám tady na talíři 3 druhy. Tak a tady ten první sýr, který jsem ochutnala, tak je brie. To plísňový sýr má takovou krémovou konzistenci. Brie asi většina z nás zná, takže u toho se asi úplně nebudu pozastavovat, ale přesunu se tady k tomu dalšímu. Ten vypadá zajímavě. To je opravdu velmi poctivá chuť plísňovýho sýra, opravdu. Takže fakt hodně. Jak jsem říkala, ta chuť je opravdu velice intenzivní, tak jsem si dala jednu jahodu a ono to pěkně jako neutralizuje tu chuť. Tak už je to lepší. Ne, tím neříkám, že to je nějaký špatný. Tak a vrhnu se na ten a poslední. Ten zase úplně má jinačí konzistenci, jak můžete vidět. Takový hodně slaný, na takovou hodně slanou chuť. Takový tvrdej, že jo, v porovnání tady s těma předchozíma dvěma druhama. Tak a ještě ochutnám tu fíkovou marmeládu tady s sýrem. Myslím, že to je jako dost dobrá kombinace. Dost zajímavá, taková slano-sladká. Zajímavý, proč ne? Tu mám teda marinovaný černý olivy. Prostě klasický černý olivy, tady v marinádě, bez pecek. Tak myslím, že tapas, tady pro dva, co jsem teďka měla, špičková kvalita, plus ty arančíny, že jo, ty teda připravoval pan kuchář, jinak zbytek jako nedělal on, ale za to, že ta kvalita je opravdu výborná, je to autentická chuť Itálie, takže můžu dát 7. A jako sladkou tečku jsem si objednala tvarohový řez, který, když jste tady přes poledne a dáte si polední menu, tak je v ceně za 195 korun společně s malou polívkou a hlavním vchodem. Není to nějak sladký, že tam opravdu hodně cítí ten tvaroh a nahoře nějaká kakaová drobenka. A je domácí. Tomuhle konkrétnímu desertu dává 7, ale potom, když se podíváte, tak je tady celá vitrína domácích dortů a desertů, takže je určitě z čeho vybírat. Už mám teda po desertu a teďka se zkusím zeptat pana majitele, jestli by mi mohl prozradit něco o příběhu tady bistra Le Camille.
A tak já teďka tady sedím s panem majitelem Bistral Kami. Ano. A já bych se vás chtěla zeptat, jestli byste mi mohli říct něco k příběhu a právě tady tohohle úžasného místa. Tak on ten příběh začal vlastně asi od mých 14 let, vlastně, když jsem vlastně jsem učený kuchař, takže v životě vlastně dělám gastro celý život. Aha. A po, dejme tomu, nějakých 3 rokách v Anglii na zkušení, kde jsem byl, kde jsem měl konference a bankety, tak jsem přijel do Čech, dělal jsem tady ještě chvilku v hotelech, v hotelovém segmentu, na manažerských pozicích a pořád mi jakoby hlavou vrtalo, že bych si něco chtěl udělat svýho. Tak jeden nápad prostě byl jasně udělat si bistro, který tady v té době má to 11 let. Tak ty bistra tady ještě nebyly tak rozšířený a tenhle koncept prostě byl vytažený vlastně z té Francie, Itálie, která mě hodně jakoby nějak inspirovala touhle z tomu. A shodou okolností, náhod, štěstí, když se tak řekne, tak tenhle se prostor se mi naskytnul a když jsem k tomu prostoru přišel, tak mi to hnedka zasvítilo, říkám si, tak to je to místo správný. A tak jsme to zrekonstruovali, byli jsme rekonstrukci a začali jsme podnikat. Začal jsem podnikat. Ten příběh od začátku byl takový, že jsme chtěli dělat jídla, které jsou rychlí, které jsou zdraví a za rozumnou cenu. To byl jako náš, jako jaká inspirace, co jsme chtěli, říkali, tohle z toho musí být. A zároveň díky tomu, že mám tetu z Francie, jo, část rodiny ve Francii, tak proto jsme chtěli dát ten francouzský název. A v téhle chvíli přišel ještě můj kamarád, který měl zase rodinu z Itálie, a on říká, hele, když už děláš tohle, nechceš tam udělat tu pastu, ty těstoviny. Takže tohle jak začalo s tím konceptem pomaličku se vytvářet. A v začátku jsme tam nechtěli cílit na obědy, ale chtěli jsme dělat sendviče, saláty, pít si sám chleba, různý pekarské a cukrářské výrobky. Ale v průběhu toho půl roka jsme zjistili, že vlastně nejvíc zákazníků chodí vlastně na ty obědy a na tu pastu. Takže vlastně tohle začalo být jako taková alfa omega tohle našeho biznisu. Kafe samozřejmě a tak. No, takže tohle je ten začátek toho našeho příběhu, který začal před těmi 11 rokama. To zní krásně. Můžu se ještě zeptat, jestli plánujete třeba nějakou novinku ještě na letošní sezónu, nebo jestli... Na letošní sezónu, já jsem přišel z Francie, přivezl jsem plno vín, hlavně kremantu, francouzského šampaňského, nebo šampaňského ne, ale z jiné oblasti než šampaňský. Je to z oblasti Loire a apelace tam je Touraine a tohle si bubeny jsou fakt jako neskutečně dobrý. Tak jsem nakoupil různý modely tohohle z toho a ty chci hodně propagovat a prodávat tady. Jelikož si proto jezdím sám, tak se zase dostane člověk na jinou cenu než od mých dodavatelů a může to prodávat za nějakou rozumnější cenu. Takže to jsme skvělé. A rádi bychom otevřeli, když máme do 10 a chtěli bychom tu otevírací dobu nechat o trošičku dít do těch 11 ideálně. Takže uvidíme se na to, kolegové, a to nebude jak jednoduchý. Zase o hodinu jim prodloužit pracovní dobu, ale tak tohle je jako velká novinka. A jinak z těch novinek, co nás ještě čeká, tak jako klasicky speciality dne a na té bázi, teďka přijdou, dýně přijdou, takže speciality z dýní a tak dále, sezónní věci, na který hodně my cílíme, když byl křest, tak když jsme hodně na křestu. Takže takhle jenom. Paráda, super. To mi napadá. A ono toho bude víc, ale jo, určitě. Tak prostě, ať lidi přijdou a sami ochutnají, že jo? Čeká nás ten Masovík, jsem zapomněl říct, to je za 14 dní, taková velká akce po celé Praze. My jsme součástí tohle projektu, kdy vlastně prodáváme mušle, v hodnotě koupíte jednu a druhý jídlo dostanete zdarma. Takže si objednáte, u nás stojí kolik mušle, nějakých z průměru 260-270 korun, takže za nějakých 150, když to odhadneme, tak máte vlastně mušle, který prostě... To je naprosto skvělý, si myslím. No. A tohle bude trvat celý týden, my jsme tohle součástí už byli minulý rok, máme tady úplně plno, takže dopředu je potřeba dát rezervace, hodně dopředu, protože to se plní rychle. A tak, takový jsme teďka se zrovna padlo. Tak to je spoustu novinek, si myslím. To zní bezvadně. A teda poslední otázka, jestli ještě můžu kratoučka.
Kde vidíte třeba buď sebe osobně, anebo podnik za 2 až 3 roky, jestli máte třeba nějakou vizi, nebo jako s podnikem něco plánujete, nebo že byste se viděla třeba ve Francii, nebo... Tak jako já s ním hodně nahoře, tak určitě se vidím na prky na snowboardu, tak to je jasné. Ale co se týče pracovně, tak já k tomhle podniku mám catering, takže... Takže ten velice chci hodně rozvíjet, takže počítám s tím, že ten do toho cateringu chci hodně investovat času a aby jsme se posunuli dál. Takže to jen se určitě. Jedna věc, druhá věc, bych chtěl vnitroblok, který máme teď za rohem, tak domluvit se se sousedama, aby jsme tam mohli mít zahrádku přes léto. Teďka máme vepředu a v tom vnitrobloku to jako by mohlo být zajímavější. A pak jsou takové věci, které jsou v plánu a to je na další horizont. No. Takže tam jsou v plánu, máme nějaký pozemek za Prahou a chtěl bych tam vyrábět jako svoje pesta a věci potom jako na prodej. Takže to jen z domácí limonády a to. Ale to je nějaký konce, dejme tomu horizontu, spíš ty 3-4 roky by se to mělo povolit z toho. To je opět, to úplně všechno to je... zní velmi zajímavé a krásně. No. To vám budeme moc držet palce, děkuju, aby se všechno vydařilo, aby podnik šlapal tak jako šlape teď a ještě třeba líp určitě. Tak a teďka teda bych vám ráda za nás předala 3 hvězdičky, což teda znamená, že ať už jsou lidi z Prahy, nebo z okolí, nebo třeba i jako z druhého konce republiky, nebo třeba i ze zahraničí, takže bychom jim rozhodně doporučovala, aby se tady zastavili, protože jídlo je výborný, pan majitel je velice příjemný, obsluha je hrozně fajn a určitě by to stálo za to, abyste sem přijeli a ochutnali. Tak gratulujeme a moc krát děkujeme za ten krásný zážitek. Díky moc, taky. Taky, nashledanou. Už jsme teda předali hvězdičky a dali jsme panu majiteli 3, protože to opravdu celkový ten zážitek stál za to, ať už od obsluhy přes výborný jídlo, které bylo domácí, čerstvý, a byla to prostě autentická italsko-francouzská kuchyně a rozhodně doporučujeme, ať už jste prostě z Prahy, nebo z okolí, anebo třeba i z druhého konce republiky, nebo z jiného státu. Určitě se tady můžete zastavit a ochutnat a jsem zvědavá, co vám tady bude nejvíc chutnat. Pokud se vám naše videa líbí, budeme rádi, když nám dáte like, přihlásíte odběr a napíšete nám, jestli jste v restauraci nebo v bistru Le Camille už byli a co vám tam třeba nejvíc chutnalo. A hlavně, žijte šťastně a vášně. Merci, au revoir.